Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme v Pet Simulator, jsem tady společně s Kubou. Čau, čau. A dneska je druhý den od updateu a blíží se 10. hodina ráno. Tak mě zajímá, jestli ten čas něco znamená. Nebo ne. Protože píšu tam 10.00, tak jsem zvědavý, co se stane, proto to začínám točit. A abych to zjistil. Jinak, už mám 800 milionů, což znamená, že jsem trošku otvíral. Trošku jsme jako obchodovali. Trošku jsme obchodovali, A co se nestalo? mám 2 biliony, jak jste se mohli všimnout. Což znamená, že když se otevřu tady, Kubo, počkej, mojí banku. Ne, mojí. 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 Jo, tak, Kubo, banku. Tak tu čeká taky jeden kamarád. Čelerok. Koupili jsme za 13,5 bilionu. A k tomu ještě je tu A hardkorku. tady tu Cupid Corgi jsme k tomu dali, Můžete ale... napsat do komentářů, jestli to bylo fair nebo lose. Win nebo lose. Přesně. Jinak, tady to je momentálně prostě náš equip, nebo nejlepší petí, co máme. Máš Máme to tady ty sebere. Lafiliony v Dark Matter. Hardcoreu a v Dark Matteru. Máme jich tu 5, ale... Dva, čtyři, pět. Dával jsem je tam po 8, že jo, protože na 30 minut, že jo, takže já padnul mi jeden Shine Leon, A jeden jeden mítik. a jeden tady ten Meteik a to je tak všechno, co mi zatím padlo. Možná teď mi padl Meteik. Nebo taky ne. Tak, já si to jdu Dark zase matter. spojit a pak se půjdem hodit do Dark Matteru. Tady to rychle spojíme. Což bude hned. Jinak jsem zjistil, že když si tady dáte 10, tak pak vám tady bude vyskakovat pořád tady to tlačítko repeat. Takže to nemusíte naklikávat znovu. Což bych docela ocenil, kdybych to věděl včera. Ale... Nejde nic. Takže tak, jinak pospojovali jsme si to, máme tady momentálně pár tady těch Lafleonů. Takže zajdem do Tech Worldu. Ale vezmeme to přes banku, protože... Si tady vyzvedneme tady ty petíky. Aby jsme je mohli dát do banky. Počkej, ale já to nebudu dávat všechny. Musí ho. Musím to udělat tak, aby mi pár zbylo. Takže to uděláme takhle nějak. To už asi bude stačit, že jo? No vemu si je, že jo? Vemu si je úplně v klidu. Tak. To skáčem do Dark Matteru. Hop. Jinak bych to měl mít ty pety. Let's go. A další dvě. Je. Nice. Kolik jich mám? 2, 4, 5, 10, Tři. 15, 20, 25. 25 jich mám. Což Sedm. znamená, že Dva. těch 8 jich tam dám. Osm můžu dát. 8 jich tam dám jenom. Protože pak mám, já si myslím, že nějaký 4 pety mám jako random, takže tady ty tam můžu dát. Tohle ty tam úplně v pohodě dám. A pak tam dám tady ty korgy, který vám klidně pošlu. I v Pokud. Dark Metru, jestli chcete. I v Dark Matteru, pokud mi buď pošlete gift, anebo napíšete do komentářů váš nick. Name. Tak. Klidně i pět jich vám pošlem. Přesně tak. Ještě se mi tam vyjde, asi už nevím. Jdeme. Podle mě už ne, ale tak to jedno, to zkusíme. Nevejde, nevadí. Tak, a za minutu je 10, tak já jdu na spawn. Uvidíme, jestli se něco stane, nebo ne. Je tam něco nad fontánou.
Jsem docela zvědavý, hochu, co se stane, protože jako podle mě, kdyby to byl Jak to bug, umí se bez? takže kdyby to byl bug, tak si myslím, že by už to odstranil, protože už je to tam prostě celou noc. A i dneska je to tam jako celý dopoledne skoro, takže kdyby to byl bug, tak si myslím, že to dá pryč už. Nevím. Jinak ještě předtím, než to vypukne, nebo nevypukne, tak můžete dát like a odběr. Budu za to mega moc rád. Protože se blížíme k 500 odběratelům. Takže Je 10 je 10 hodin. a nic se nestalo. Pěkně. Pěkně. Tlesk. Nevadí, nevadí, no. Zkus to zapnout a vypnout. No, kdyby se něco stalo, tak mi to líbne, takže na to kašlu teď. Ale chtěl jsem vám ještě jednu věc ukázat. Já doufám, že máš 40 milionů. Abych si mohl koupit další areu. To prčic. Nemám. Nevadí. Myslíš, že jsem to nafarmí extrémně rychle, nebo ne? Ve stodole je to lepší než tady, ne? No. Kde je to lepší? Tam. Ve stodole. Tak, tady to dáme, jo, počkej, tady to dáme chvilku farmit. Doufám, že to bude rychlý, protože bych si chtěl koupit novou areu v Doodle World. Počkej, kolik dostanu na jeden tick? 5 000, tak to nebude moc rychlý. Kolik dostávám těch vanzínských coinů? 160. To je docela dobrý. Tak. Nic se nestalo, už je 10:01 a nic. Nevadí. Nevadí, jinak To tady. byl asi Bůh. Jo, asi je to buk, no. Když zajdem do Trading Plaza, tak jsem v Trading Plaza. Kuky, Kámo kdo? to kupuju za 200 milionů? No moment, přebereme tady trošku trady, doufám. Protože za 200 milionů je fakt jako docela dost přehnaná cena. Tak já dám tady toho peta za 200 milionů. Já jsem prodával za 150, ale jelikož tady kupuju lidi. Za 200 milionů, tady toho. Tak koupí za 200 milionů tady toho mýho, ne teoreticky. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, Zkus 6, mu nabídnout toho Luxemburg. 7, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Dobrý, dobrý, Z toho tak. 3 prodáváš. A co máš tam? To se k tomu nepočítá. Jsem to zjistil nově. Koupit Korgiho, budeme prodávat za kolik? Za 140 milionů, dejme tomu. Já ty koupit Korgi fakt nepotřebuju. Musím teda schovat nějaký polkubu, ale tady dáme tady to Safari Catku jednu za, já nevím kolik má ale dáme to třeba za 800 milionů, buď to někdo koupí nebo ne, že jo. A pak tady můžeme šlehnout nějaký tady ty Ale už se někdo něco koupil. za 35 milionů třeba. Už se někdo koupil za 200. A teď si spojíš, kolik máš těch legendárek v inventáři. No, No. tady tolik, kámo. No. Takže dva, čtyři, spočítej je. Mám jich 20, že jich mám. Týpek je tady prodává za 350. Pěkně, no. To prodává strašně draze. Ale jako extrémně draze. Víš co, já jsem šlehnul ještě dva. A půjdu se podívat na druhou stranu. A nebo někomu toho roka se ti dá víc jak to. Kamu halo, co tím lidem je, kámo, proč to prodávají tak draze? Co to je dobrý, kámo, třeba? Hej. Docela. Je to docela dobrý. Hej. Trajík. Takže takhle to nějak prodáváme tady v Zkus Trading Plaza. někomu dát trade, kdo má gemu. Ale pokud mi pošlete gift, jakýkoliv, i kdyby 10 gemů, kámo, nebo já nevím, kolik to poslat nejmí,
Tak, já vám klidně pošlu tady toho Lafleona úplně za free. Ale prostě vám chci udělat nějakou radost. Takže mi buď pošlete gif nebo napište komentář. A asi už si nikdo nic nekoupí, že ne? Dělej, kupte si něco. Tak někomu dej trade, jestli kdo má gimy. No, oni jsou disable. Tak jim dej trade, to víš. Říkám ti, že jsou disable. Tři čtvrtě lidí ne. Oni to prodávají prostě... 450. Kámo, oni to prodávají strašně draze, úplně zbytečně draze, hochu. Ale prostě u mě nikdo nekoupí, kámo, 200 milionů nejde zase tolik a všichni mají biliony, hochu, tady. Máte tu 4, hochu. No nic, no. Ale pro dnešní video už to bude všechno, můžete dát like, odběr, sdílet. Uvidíme se u dalších videí z PSX.